No, tak a budu hrát TNTčko. TNT Run. A hrajem. Už se toho podkopává. Natočíme 5 let videí. Jednou, teda 5 let. A jsem karta. A Kuba se tam byl. Já jsem v druhém červeném. Já taky. Kurva, jsem v poslední skoro. Jezdíme nejlevněji za poslední 4 roky. Ceny nafty i benzínu u řady benzínek klesly pod 30 korun za litr a zdražovat se ještě 14 dní. To jsem na to zítra. Dokonce o 8 korun za litr více než na jinou nafty nebo benzínu. Nedávná minulost, kterou vy jste teď ale u čerpacích stanic hledali těžko. No. Simo, teď paní učitelka to zvýšila do konce ledna, protože někomu chybělo 30 stránek. Již no jo. Já jsem nevěděla. Tady to paní učitelka zvýšila do konce ledna. Já jsem na to úplně zapomněla. Tak kam jdem? Já do... Ice cream. Já taky. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, my jdeme puding. A omlouváme se, že u toho moc nemluvíme, protože tohle je taková ta ještě hra. Do prdele. Já jsem zdroje Ty palce. jaja 90, ty vole Luboš. To je Do prčic. do prd... Taky. Ty mi bereš moje nejlepší hlášky. Navíc ta hláška je, víš koho? Hogiho. Tak kam jdem? Leave Woods? Woods. Jsem tam. Simo, No. víš koho je to hláška? Hogiho. Prasata. No, Hogiho. Hej, čau. Ne, naše prase umí mluvit. A strejda prasák umí krkat. Ty vole, 20. Jo, vlastně. Ty vole. Jdu to barem. Ale víš, že si neřekl, kdo tady s tebou hraje. Co? Jo, tak pozdravte a neštvěte. To jste neslyšeli. No, takže tady Kuba určitě není sám. Je tam se svým bráchou a no prostě čau. A zdar. Já říkala, že jsem spadnul, to jsem neříkala, ale tobě víš. Jau, já jsem v posledním. Já jsem předposledním. Ne, já jsem ve druhém patře. Jaž. Snažím se tady někoho podkopat, ale on tady furt vydrží. No, tak jsem teď jsem v posledním, bravo. A oni se to buguje strašně. Ne, ono se to samo podkopalo, to ne. Jestli by nás to... Jdem flakes. Nejsem tam. Jo. No. Já se zahraju za tím lejku. Tak počkej. Ne, já jsem zemřela. Zahrajte si lejku. Jsem tam. Za tebou.